jsem byla malá, doktor řekl mé mamince, že jsem retardovaná. Už když jsem byla miminko, maminka říkala, že jsem přebývala jaksi ve svém světě. Pamatuji se, jak jsem ležela v postýlce. Maminka se nade mnou nakláněla a já jsem kolem ní viděla nádherná, zářivá stvoření v barvách, co jich má jen duha. Byly mnohem menší než maminka, ale větší než 3leté děti. Fascinovala mě ta jejich záře. Snažila jsem se jich dotknout, ale to se mě nikdy nepodařilo. Tehdy jsem nevěděla, co je to za bytosti. Až mnohem později jsem se dozvěděla, že to jsou anděle. Dnes by som vám chcela predstaviť Gabrielu Filipi a jej liečivé divadlo. Ja sa hneď na začiatku opýtam bez dlhých rečí, prečo je to divadlo liečivé, to vaše? Lebo ja si myslím, že každé divadlo je liečivé. V čom je toto liečivejšie? Já si myslím, že máte úplnou pravdu, že každé divadlo je léčivé. Otázka je jak a jakým způsobem. Nicméně nemohla bych vám tu otázku vrátit, protože vy jste po mém představení. A v čem si myslíte, že je mé divadlo léčivé? Ja viem, ale ja som tým, že som tiež na tom javisku bola zo pár rokov. Ja plačem s hercom, smejem sa s hercom, ale v každom divadle. Ale vy máte určite nejaký projekt, keď ste to vytvárali a dali ste tam to slovo liečivé, tak ma to tak oslovilo, že čo je tam ešte navyše? To slovo jsem mu nedala já. To slovo mě bylo dáno, že léčivé divadlo vytvořím. Sama jsem nevěděla, jak takové léčivé divadlo bude vypadat. A sama vlastně zjišťuji, jak vypadá. A včera večer, když jsem se vrátila z představení a uvědomila jsem si, jaký jsem tam zase prožila příběhy s diváky, kteří ze mnou potom přicházeli a povídali mi o tom, co tam prožili a co se jim vlastně otevřelo v jejich životech, tak jsem si uvědomila, že to začínám vlastně ani až tak nevnímat jako představení, ale že to je takový zvláštní dar, taková zvláštní služba nebo takový zvláštní obřad, který se prostě během toho představení děje, že se prostě tam děje ta krásná přítomnost těch božích sil. Asi rok předtím, než jsem se narodila já, se narodil můj bratříček Christopher, ale zemřel ve věku pouhých 10 týdnů. Nikdy jsem ho neviděla živého a přesto. Jednou v zimě hrála jsem si u krbu s kostkami, které mi udělal tatínek. Když v tom si Christopher přišel hrát se mnou. Stavěli jsme víc z kostek, já jsem postavila jednu, on na ní dal druhou, já, on. A pak se stalo, že jsme se dotkli rukama. Byl to hrozně divný pocit, úplně něco jiného, než když se dotýkáte s živým člověkem. Všude kolem lítaly jiskry a má ruka splynula v té jeho. Strašně jsem se lekla. A tu věž z kostek schodila. A pak jsme se naschvál dotýkali znovu a znovu a měli jsme z toho ohromnou legraci. Bolo to pre mňa veľký zážitok a mala som taký pocit, že to nie je príbeh Lorny, ale že to je váš príbeh. Ono je samozřejmě těžké vyjít se svým osobním příběhem. Určitě to bylo těžké i pro Lornu, ale ona poslouchá své anděly a tak také jednoho dne to své poselství a ten svůj příběh v knihách přinesla. A pro mě to byl obrovský impuls již se přestat zcela schovávat se svými prožitky, se svým deníkem, který si píšu od malých let a mám tam mnoho obdobných prožitků, třeba jako Lorna, ale zatím jsem ještě nebyla natolik odvážná, abych psala svůj osobní příběh a její byl tak silný, že jsem si dovolila prolnout její a svůj a vlastně spojit to jakési poselství, že vlastně většina žen, pokud začne poslouchat své nitro, nejenom žen, tak najednou jsou prostředníky a jsou ve spojení s těmi krásnými bytostmi, nemyslím jenom andělské bytosti, ale se všemi bytostmi, které jsou kolem nás v tom jemně hmotném světě, do kterého sice všichni tak docela nevidíme, ale jsou okamžiky, které všichni dobře známe a říkáme si, tohle to už není možné, tohle to nemohla být náhoda, mě snad slyšeli tam někde nahoře. Máte to už od dětstva? Právě to.
Určitě nemám a nebyla jsem tak jasnovidná jako Lorna, ale myslím, že jsem začala nacházet tak zhruba ve věku 14 let jakési odpovědi na otázky, protože mi to pořád nešlo do hlavy, že by mým úkolem bylo, že si najdu muže a budu mít děti a prožiju hezký život jenom. A pořád jsem si říkala, že přece musí být něco víc, je něco zvláštního. A pak se mi dostala do rukou taková zvláštní kniha. Byla to taková kouzla a modlitby a mě to zároveň fascinovalo, přitahovalo a zároveň jsem z toho měla obrovský strach a respekt. Ale vlastně jsem s tou knihou trávila poměrně mnoho času a zjistila jsem, že se mi začínají otvírat jakési prožitky, něco, že potřebuju nahlédnout za tu oponu. A pamatuju si, že když jsem byla na konzervatoři v Brně, tak jsem jednoho dne vyšla do kostela, vím, že jsem tam v té katedrále byla úplně sama a najednou mi přišla taková básnička. A ta básnička vlastně už tenkrát mi vypověděla o jakémsi procesu otevření se, že jednoho dne možná budu mít úplně jiný úkol, než jenom stát na jevišti a hrát třeba v seriálech nebo ve filmech, ale že tu hřivnu, kterou jsem dostala, a to je to herectví, budu moct použít třeba trochu jinak. Na světě jsou miliony a miliony andělů. Nelze je spočítat asi tak jako sněhové vločky. Jsou všude kolem nás a neustále říkají: halo, tady jsme, tady, halo. Ale my je neslyšíme, protože je nechceme slyšet, protože se domníváme, že na všechno stačíme sami. A nedostali ste aj kúsok talentu na písanie, lebo aj tá vaša kniha by bola zaujímavá a scenár vášho života. Kedy sa chystáte urobiť to? Já musím říct popravdě, že samozřejmě ty otázky přišly, ale já jsem asi na to líná, protože každé to slovo, i když mám jenom napsat rozhovor, tak mám pocit, že to je úplně nekonečný, než se za každé to slovo postavím, že to je správně a teď se prostě víc vnímám na tom jevišti, takže musím říct, že teď mi zase přišel příběh krásný, skutečný v knize Dar z nebes o chlapci, který zemřel vlastně v 20 letech při autonehodě a začne komunikovat se svým velmi materiálně založeným tatínkem, soudcem, protože už to nevydrží ten jejich vztek a bol, který mají a který vlastně mu neumožňuje, aby na sobě mohl dál pracovat vlastně v tom dalším světě, na onom světě, jak on píše. A vlastně se mu podaří v tatínkovi otevřít takové schopnosti, že spolu začnou komunikovat a on mu začne přinášet poselství právě z onoho světa. Komunikujete aj vy s niekým z onoho sveta, alebo iba s inými nehmotnými bytostiami? Komunikuji různým způsobem, protože se meditace a modlitby staly mou přirozenou součástí, tak jako k mnoha z nás tyto okamžiky přijdou většinou ve velké bolesti, protože lidé jsme líní a vlastně si jako s velkým prožitkem užíváme, když nic nemusíme a vlastně až v okamžiku, kdy je nám zlé, tak se začneme nořit a začneme se ptát a začneme, až když je úplně nejhůř, něco dělat. A já jsem vlastně měla taky velmi těžké období poté, když se narodily mé děti, kdy jsem se natolik otevřela a to nitro bylo natolik citlivé, že jsem právě byla otevřená i všem možným entitám a myšlenkám, které procházely kolem mě a bylo to velmi těžké. A věděla jsem, že než abych skončila někde u léku a nebyla dobrou maminkou svým dětem, že prostě musím zabojovat. A vlastně jsem se 3 měsíce věnovala velkým modlitbám a potom přišla obrovská úleva a zároveň velké otevření a už vedení na cestě. Připravíme si tužky, sešity. Začíná hodina irského jazyka. Bude tady ticho, ty tam vzadu. Kdo z vás bude znát odpověď na otázku, co znamená irské slovo kran, získá celou půlkorunu. Nevykřikujte, půjdu od jednoho žáka ke druhému. A jak řekl, tak také udělal. Chodil od jednoho žáka ke druhému, ale nikdo z nich nevěděl odpověď. Já ano. Jenže andělé mě drželi nohy, abych nemohla vstát.
abych nemohla vykřiknout a ruce, abych se nemohla hlásit. Anděla, prosím vás, řekněte mu, že to vím. Řekněte mu, ať se mě zeptá. Uklidni se, holčičko, zeptá se tě, ale musíš být trpělivá. Ale vypadalo to, že tentokrát se budou mýlit. Učitel se vracel ke katedře, oči mu lezly z důlku a byl celý rudý vzteky, že to nikdo nevěděl. Když v tom se u něho objevil anděl Hosus a anděl strážník, co si mu šeptali? Otočili ho směrem ke mně a učitel povídá: vím, že je to zcela zbytečné, ale ještě jednou se zeptám, tak prosím, Lorno, co znamená irské slovo kran? Znamená to strom. Bylo to správně. Třída propukla v hlasitý smích a potlesk. Měli jste vidět výraz učitele, který mě musel předat tu půlkoru. Celou půlkoru. Tolik jsem pro sebe v životě neměla. Čo bolo predtým, to bola depresia? Vlastně tím, jak jsem přivedla děti na svět, tak vlastně každá maminka, když vlastně porodí, tak je to pro ní obrovsky, jak fyzicky, tak psychicky náročné. A já jsem se prostě psychicky otevřela natolik, že jsem víc vnímala právě ten jemně hmotný svět, než je zdrávo. Aha, čiže také, že radšej uletím, ako keby som sa tu držala na zemi? Čo radíte potom takýmto ľuďom? Lebo dnes je veľa ľudí takých, že cez tú lásku k deťom, ako keby sa tá láska otvorila úplne naplno. Láska k dětem je samozřejmě důležitá, ale s dětmi jednoho dne neodejdeme z tohoto světa. Přišli jsme sem sami odejdeme a tak, jak krásně Khalil Gibran říká, buďme si partnery manželství navzájem, ale jsme každý sám sobě pilířem. A tak člověk vlastně musí sám mít pevně své nohy zakořeněny v té matce zemi, ale nejenom hlavou v oblacích. Já si myslím, že vlastně vědomým žitím, vědomým prožíváním, to znamená, že každou činnost, kterou člověk dělá od samého rána, tak dělá vědomně. To, že jsem si vědomá součástí, že nejsem na zemi sama, že prostě vy jste pro mě tak důležitá, tak jako já pro vás a tak je to úplně se všemi lidmi. A tak když jdu spát a usínám, tak ne, že usnu při seriálu nebo s plnýma myšlenkama, ale vlastně se věnuji tomu, co jsem ten den prožila a snažím se vlastně sama pro sebe si říct, co to pro mě mělo znamenat, jestli jsem byla prospěšná pro někoho jiného a vlastně zase v modlitbách jak za sebe, tak za svoje milované, ale pak i za všechny se navřem do spánku dál. Takže člověk nemusí myslet len na seba. To je dřina myslet jenom na sebe, to je hrozně unavující. Pre niekoho. Ďakujem vám veľmi pekne a držím palce, aby ste toto poslanie, ktoré máte, naplnili úplne. Děkuji moc.